Charles? Professor Zaharov's death seems pretty cut and dry to me. What's so suspicious about it? We've already been over this. There are too many unanswered questions. Hey, I need to get to the bottom of this. Sechenov's the only family I've got, okay? I understand, Comrade Major, but what do you need to get to the bottom of? I can't even imagine Sechenov killing his best friend. That's just crazy. I mean, why would he do it? Why, indeed? That is unless Zaharov betrayed him like his other colleagues did. Dr. Filatova, for example. Filatova went after Petrov. She's a woman in love. She wasn't thinking straight. Oh, fuck. What's that thing? Stark? No time for a dirt nap, Stark. Takže celý tenhle bullshit. Nebo aby nám ten vlak zastřelili. A to je dobrá pracovní, dobrá stabilko. To je dobrý. Comrade Molotov is on his way to the... Okay. Comrade Sechenov wants you to go there right now and initiate an emergency drill. Got it? What the hell for? Okay, fair enough. Anything else? Comrade Sechenov asked me to give you this. Huh. This'll come in handy. You're a soldier, Agent Murray. Your job is to cover me. What are you doing? So just cover me! Huh? Wait, where are you going? Slippery little bitch. I'll cover you. Nechá. Au. Máš kýt? Oh my god, oni mají ty štíty nově. Je dobře placené, na Slovensku není tolko zakázek ve farmaceutickém průmyslu a rozšiřování produkci případně, jasně no. No jasně, chápu. Uvnitř zařízení 3826 se nachází mnoho tajných testovacích míst, kde můžete najít různé plány k vylepšení svého arzenálu. Vchody do testovacích areálů jsou na mapě označeny otazníkem. Kromě toho vám prodejce opraven Nora může sdělit přibližnou polohu testovacího poligonu s potřebnými plány. Zvolte vylepšení, o které máte zájem, a poté klepnutím na M otevřete mapu, která vám ukáže přibližnou polohu poligonu. Dívej, z toho se začíná stávat čím dál tím větší open world, tato věc. Já jsem si kýšil, jaká to bude koridorovka. Tak, kudy teď? Tady úplně skákat nechce. No jasně, to je dobrý. To je vůrf. Tolik k našemu vlaku, no, jinak. Ale tady je safe spot. Jo, tady je ta mapa, jasně. Jedný plocha. Kamery. Holy hell. To je obrovská ta mapa. Můžu tam dát nějak to? Můžu. Come on, not that hooker bot again. Watch out, there are robots beneath us. Really? Please select the desired procedure. Dobrý, dobrý. Pro větra. Ok, to byl i to relevel joke tohle. Na to mi chybí věci prostě, no.
ale... To asi ty lékárničky nechám, asi. Ty malý. What? What? Já myslím, že ta hra je pauznutá. Já myslím, že ta hra je pauznutá, když jsem v tom. Takhle to většina slušných her dělá. Učím endoskop od... Endoskop je dobrý, když třeba se ti zaseknou, tak to bude si úplně debilně, když se ti zasekne něco v trubkách, tak abys byl schopný zjistit co a jak, že jo? No. Pak celkem líbilo, ty vole, vyrobit tuhle zbraň. Tady něco na demontáž nemám. Fotku, adrenalin pryč. Elektro asi necháme. Mám se upgradenout tu pistoli, jo. A já prostě nemám materiál. Furt i mrvére. Další save point. Lékařské vazelíny a bambucké másla. OK, OK. Jo, no. Když se bude musíš tahat tu věž, to mají k těm velkým endoskopům. Proč tady svítí? Tady budou taky všude ty kamery. Kde jsou boti nějaký? Ale tady jich je. And here's Lenin. Just like at the V. Máme Lenina. Indeed. But this statue was erected not by simple workmen, but by robots, based on a sculptor's sketches. This approach has become quite popular over the last year. Chicklingin. You've attracted too much attention, Major. Things are about to get ugly. A kde je tady ta další kamera? No a pojď. Tak, ten je mrtvej. Čau Majky, ahoj, vítej. 7,5 metrový kabel, OK. Já jsem ještě levej ke všemu. Jeden dole. Druhej dole. Vezmeme v nich, co to jde. Tam bude ještě ten granátobot. Jak jsem ho nebo ne? On se prostě odstřelí. Cipneš už? Ne, to mi neříkají ani ze srandy. I tady lítají ty přiblblí foglové, který to opravujou. To je za trest tohle.
tamhle ten týpek. Ale tak to i proběhneme, zkusím to proběhnout. Locked. What else is new? Charles, open it. Unfortunately, I lack the ability to. Comrade Major, based on the enemy's alert level data, you are fucked. No. Ten stealth mi moc nejde. Vypadá. OK, OK. Ale zatím čau, stabilko, díky, že jsi tady stavil. Prohýlovat. Takže by tohle mělo nějak výrazně lepší damage teda. Jak se máme, Mikey? Toto. Takhle, to jsou tyhle. Sweet. Get over here. To takhle, ty s tím štítem můžou vysílat. Všem geniální. Prvn se dohýluji. Cítni už ale. No. Tamhle. My, jedem. Na shledanou. Jeden poslední náboj do brokovnice, jo? Okay, what do we have here? Are you planning to disable the hawk? It isn't responsible for opening the VDNH's doors, you know. Well, I gotta do something, okay? I'll start with the hawk. What the fuck? Ah, já jsem to spustil. Jak jsem dal ten scan. Chybní pole. Ano, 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 to znám, ano. Tady jsme byli. Blbý je. Blbý je, že já nemám oči tady, tyjo, abych to mohl vyřadit tady z provozu. I suggest opening the terminal door. It could prove useful. Got it. Dveře terminálu? Tady? OK. To povedlo. Jeden poslední náboj. Tím poplach, tak máme problém. Možná, že tady čekají. Pojdi, pojdi!
was a pleasure serving with you, Major P3. Unfortunately, you are about to be killed. Okay. Ty jsi ale takovej chujabák. It's the Hawk service button. What does it do? It will cause the Hawk to Pojď. So it can be serviced by a technician. How long will it stay there for? If it fails to make contact with a technician, not long. Then we need to move. A jsem a mám problém. Maybe I'll see something. Au. Vyluj se, vyluj se, dělej. Problém je v tom, že tady dle toho velkýho, tou sekerou, asi jako jen tak neumlátím. Co mám dostat? Kam tamhle, přitřeš si štěstí, za mnou ty roboti nepůjdou. What should I do? Hang on to this handle or something? Hold on tight. Hawks are not designed to be ridden. Jo. Oni se fakt bagnou, když jdou do té vody. Nice. Takže teď ho spustíme. Tak tam musíme doběhnout. Yes. Klepnutím na mezering nebo Včko v blízkosti potrubí nebo podobné se zachytíte, začnete po něm pohybovat nahoru nebo dolů. OK. Držím se. Kdyby až tak nevadilo, myslím si, že jenom místní mrtvol. Ano. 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 What are these cables for? They weren't here before. The cables stabilize the Hawk during bad weather. Ah, maybe I can slide down a cable. Měli jsme to úplně stejně. Zas to ježdění jenom na rukách. Interesting fact. From a bird's eye view, you can see that the grass in the park was planted in the shape of the peaceful atom. A bird's eye view? Oh. Shit, would you look at that? It's that thing again. Be careful. Hawk 7 units are quite dangerous. Oh, come on. It's freaking adorable. Oh, yeah. Mm-hmm. Jak to mám zabít? Oh, takhle. Tebe munice! Au. Au. Když se zase rozjet týpku. Holy hell. Ah.
Počkej, to nemyslíš vážně, že ne? Pojď mi, pojď mi, pojď. Nice. Tohle bude trvat velmi dlouho. Aha, ty nic nedělá, nevadí. Jdeme dál. Hud. Ty vole. Ale čete, já si odskočím. A hned pak budem pokračovat. Hodáme tohodle. To dáme. Tak. Dobře, tak když jsme no map. Tak to zkusíme znova. Oh. Fact. From a bird's eye view, you can see. Tak hele. The grass in the park. Authorization. Major Nichak. Můžem, naštěstí je tady autosave evidentně. Takže si vyrobíme totok. Access granted. Vyrobíme si munici. Ty vole, na munici, jaký potřeba ten... A tohle, biomateriály, jo. Dobře, nemůžem si vyrobit nějakou zbraň. Žádnou si vyrobit nemůžem. Ovšem, můžem si vzít... Můžeme si vzít tuto zbraň. Takže máme pistoli elektrickou. OK. Můžeme tady udělat nějaký upgrade. Výrazně snižuje rozptyl. Nemůžem. Dobře. Zvyšuje poškození, nemůžem. Cartridge modul, můžem. Konvenční mířidla už tam máme, nic víc z toho nevymyslíme. Fajn. Necháme tady jedno dynamo, vezmeme si... Asi prohodíme ještě ty dvě ohnivé věci. Že ta pistole bude mít naprosto mizerný damage. Uložíme a jdem na to. Tak, pokus číslo 2, jo. Úplně nechtěl. Nevadí? Tak. Dobré. No takhle.
Ono když se mu do toho nacpe dostatek damage, tak to dokonce vybuchne. A pak přijde fáze. Dobrý. To šlo celkem dobře. Ale jako all in all, to není vůbec špatný. Všeobecně se mi to dost líbí. Je hustý, jak to připomíná Bioshock. Pytle, to jsem prosral. Nice. Get over here, you little fucker. Já jsem to neskýh. God damn it. Líbí se mi, jak to připomíná Bioshock. Všeobecně se mi ta hra jako dost líbí. Je tam pár designových rozhodnutí, který si říkám, že nejsou úplně jako šťastný. Ale všeobecně si nemyslím, že by tady byl nějaký vyloženě problém, který by mi, kdybych řekl, hele, tahle hra je prostě úplně blbě. Musel jsem si docela dost zvykat na ten combat systém. To si děláš srandu. No a pojď. Au. Samozřejmě. Si děláš, ty vole. Jako jo, ten combat systém je prostě jiný. Je prostě hodně jiný, je to úplně klasický FPSko, až se to nezdá. Jako za mě je to cesta správným směrem, ale... Ale jako není to úplně nutně jednoduchý v každém tom. Když jsme tak hrajeme to na normál, že jo? Shit, would you look at that? It's that thing again. Be careful. Hog 7 units are quite dangerous. Oh, come on. It's freaking adorable. Oh, pojď. Jediný, co mě na tom dost jako štve a nebaví, tak je ten stealth systém. Který je prostě blbě. Jau. Oh.
tak ale to smoh. No. Výborně. Tohle je tady někde. Myslím, že nemá moc smysl do něj takhle jako střílet. Pojď, lítni do toho. A jít zle. Ne, já jsem to myslel. Ale to snad nemyslíš vážně. Reka. A pojď. Yes. Čau, spoku, dobré ráno. Experience with combat robots than I do. I do? I mean, ciao. I do, but I can't remember a damn thing. They seem different somehow. Jo, a co je divný, tak když se podíváte, tak v některých případech tady je to třeba krásně vidět. Nevím, jestli jak moc to bude na tom streamu, ale jsou ty textury dost takový jetý, no. Ta pistole se mi líbí. Pistole je dobrá. Je tady ten safe věc. Amle. Pistole začne používat asi. Jo, a mohli bychom si... Mohli bychom si nabrat zase nějaký lékárničky. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset stačí. A jo, nábojů máme dost. A náboje do... A do kulometu taky nepotřebujeme.